Vítejte u večerních zpráv z vesmíru. V Anglii byl nalezen hrob krále Artuše a jeho ženy Guinevere. Kostra krále měřila téměř 3 metry. Rytíři kulatého stolu, svatý grál, meč, Excalibur, čaroděj Merlin nebo Lancelot. Legenda o králi Artušovi je stále populární a opředena tajemstvím. Stejně tak jako samotný bájný britský panovník. Ten měl na základě nalezených ostatků měřit 274 cm. Podle středověkých dějepisců a rytířských románů měl král Artuš na přelomu 5. a 6. století bránit Británii před nájezdy Sasů. V sepsaných příbězích byly oslovovány jeho rytířské ctnosti, odvaha a vůči schopnosti. Historici si však stále nejsou jistí, zda legendární panovník opravdu žil. Jedním z důkazů jeho pozemské existence je ale kříž, který se tyčil v opatství Glastonbury. Je na něm vyryt nápis. Zde leží pohřben slavný král Artuš na ostrově Avalon. V hrobě pod křížem byly nalezeny dvě kostry. Jedna jež měla normální tělesnou konstituci, druhá, která dosahovala délky necelých tří metrů. Mniši z opatství si byli zcela jistí, že jde o legendárního panovníka Artuše a jeho ženu Gvinevru. Necháme-li stranou, zda šlo o či nešlo o kostru bájného Artuše, zůstává jeden zásadní fakt. Kostra patřila obru vysokému 274 cm. Google vyvíjí novou technologii pro smart TV a smartfony, která umožní monitorovat pomocí radaru duchování člověka bez nutnosti sledovat jej pomocí kamery. Cílem je například zjistit, zda věnujete televizi plnou pozornost nebo zda u televize spíte. Stejnou technologii je tež možné využít k ovládání několika zařízení pomocí gest. Této technologie lze využít v marketingu, kdy můžete velmi snadno monitorovat, zda se na reklamu vůbec někdo dívá u takzvaných nepřeskočitelných reklam se tak dá vynutit, abyste se na ní podívali. Opět by mělo dle mého názoru platit, že moderní technologie mají sloužit pro dobro nás všech a nikoli pro uspokojování nezodpovědných věců, jako obohacování nadnárodních korporací. Na konci března 2022 kolovaly po sociálních sítích fotografie nevysvětleného jevu, který provázela rudá záře nad městy, jako bylo Houston v Texasu, či Káhira v Egyptě, a mnoho dalších. Vždy se jedná o jasné rudé záblesky, či intenzivní záře nad nebi. Záře se objevuje za dne i v noci a vypadá jako pruh nebo sloup rudého světla v oblacích. Příčina jevu nebyla doposud posud vysvětlena. V guatemalské džungli, díky metodě laserového mapování známé též jako LIDAR, bylo odhledno více jak 60 000 starověkých majských staveb. Přestože majové jsou v popředí zájmu vědecké obce velmi dlouho, o této kultuře víme stále velmi málo. Nyní však bylo pomocí laserové technologie známé jako LIDAR letecky proskoumáno téměř 800 čtverečních kilometrů guatemalského pralesa. Díky tomu pak skupina vědců identifikovala více jak 60 tisíc dosud neznámých majských staveb. Pomocí laserové technologie se tedy archeologům nejenže podařilo digitálně odříznout hustý vatemalský prales, ale také odhalit existenci velké dosud neznámé pyramidy v centru Tikalu, významného majského města, které je dnes oblíbeným turistickým cílem. Tento průlomový objev mění vše, co si archeologové o starověké kultuře mají dosud mysleli stále ale zůstává záhadou, proč tato civilizace zanikla. Na povrchu planety Ceres byl v roce 2015 sondou Dan objevena záhadná pyramida s hladkým povrchem. Vědci vyloučili, že by mohlo jít o důsledek vulkanické činnosti. Planetka Ceres obíhá v pásu asteroidů mezi Marsem a Jupiterem. Je jedním z mála těles sluneční soustavy, o kterém vědecká komunita uvažuje jako o potenciálním místě, kde by mohlo v minulosti existovat život. Vědci totiž předpokládají, že se pod ledovou krustou nachází kapalný oceán, jen se doposud nevypařil do vesmíru jednoduše proto, že je ledový povrch nějakým zázrakem nebyl nikdy narušen zásahem meteoritu. O to záhadnější je ona zmíněná pyramida, jež se tyčí z takřka rovné pláně do výšky 4 až 5 kilometrů. Jednu z jejich stěn navíc pokrývá materiál zvláštního jasu, až se zdá, že je světelkuje. Vědci se pokusili pyramidu vysvětlit jako důsledek vodní erupce. Jde ale jen o hypotézu, neboť nevysvětluje pravidelnost útvaru, ale lesklý povrch. Badatelé jako například Richard C. Hoglen, Mike Barra a David Childers poukazují na to, že stavby ve tvaru pyramidy se nacházejí nejen na Zemi a na Marsu, ale také na Měsíci a nejspíše i na dalších planetách naší sluneční soustavy. Ať už je tam umístil kdokoliv, muselo k tomu dojít v dávné minulosti. Takže tyto stavby mohou být v současné době překryté velkým nánosem prachu a sedimentů. Minimálně 7500 let starý model či hračka vozítka na čtyřech kolech byl objeven v Turecku v okrese Kiziltepe, v jeho východní provincii Maradin. Svým tvarem připomíná traktor nebo pouštní buginu. Potvrzuje to fakt, že naši předkové znali kolo již dávno před pěti tisíci lety a hojně tento fenomén využívali v přepravě. Výjimečnost tohoto nálezu tkví v jeho unikátnosti, neboť nic podobného se v době před 7500 lety nedochovalo. Snad jedině onen záhadný nález zlatých modelů, letadel a pracovních strojů v jedné z hrobek v Jižní Americe. Pokud se vám zprávy ze smíru líbí, dejte prosím palec nahoru, tlačítko odebírat a sdílejte tento díl se svými přáteli. Napište mi tež prosím, do komentářů, které téma vás nejvíce zajímá a chtěli byste, abych o něm informoval častěji. Další produkci zpráv můžete podpořit i svojí účastí na 5. Mezinárodní konference Exopolitiky, Historie a Spirituality, která se uskuteční 19. a 20. listopadu. Aktuálně nabízíme zvýhodněné vstupné na dva dny za 1500 korun, anebo jednu denní stupenku od 790 korun. Těším se na viděnou.